Dobrý den, jmenuji se Anita Cirkalová a ráda bych vás, moji milou kolegyní Hanku Vykoupilovou, pozvala na online kurz Zvládání stresu, psychická odolnost. O čem to, Hanko, bude? Děkuji, Anito. Tenhle kurz Psychická odolnost a zvládání stresu pořádáme pro Komoru daňových poradců už po několikáté. A kurz je o tom, jak být odolný, jak být psychicky odolný, jak zvládat stres, jak zvládat nejrůznější vnější bouře, které nám přicházejí do života. Zkrátka, jak najít, objevit a posílit zdroje své energie, zdroje své síly a začít s nimi efektivně pracovat. Jaký bude formát, Anit? Zvolili jsme online formát, vhodný právě do této doby, a který zároveň umožňuje to, že budeme na těch tématech kontinuálně pracovat. Že vždycky co? Jednu lekci se budeme učit, příští budeme rozvíjet, abyste získali konkrétní metody a techniky do každodenní praxe, jak zvládat stresovou zátěž, jak se vyrovnat s různými změnami kolem nás, v nás, jak zvládat emoce své i druhých lidí, a postupně to budeme kotvit a rozvíjet. Jedná se o vlastně téměř čtvrtletní kurz se skládaný z 5 dvouhodinových lekcí, mezi nimi jsou různé takové inspirace do praxe. A co to účastníkům přinese? Hanko, co říkají účastníci o našich kurzech? Myslím si, že tou největší referencí je, že účastníci se následně po tomto kurzu hlásí na další kurzy, na další navazující pokračování. To znamená, že víme, že jim to přináší velkou kotvu do každodennosti, víme, že jim to přináší posílení jejich síly a víme taky, že jim to přináší obrovský prostor pro sdílení, kterého si velmi považují, kterého si velmi cení. Zkrátka stávají se takovými souputníky na cestě a to jim přináší velikou radost, inspiraci a vzájemné posílení. Přesně tak, to je věc, kterou jsem taky chtěla zdůraznit. Ta možnost vzájemné podpory, vzájemného sdílení a inspirování je veliká a vnímáme to jako obrovský benefit právě do dnešní doby, kdy je potřeba být odolný, pracovat na svých zdrojích energie a mít ten pocit, že nejsem v tom sám, takže mít podporu a kontakt s ostatními. No a pokud vás tento kurz zaujal a chcete rozvinout klíčovou dovednost do dnešní doby, kterou je právě psychická odolnost, tak přijďte na kurz, budeme se těšit. Těšíme se na vás.